Jaký mám otázky, teda taky. Tak který okýnko? To dva určitě. Tak můžeš. A Anetko, kde máš kalendář, taky budeš otvírat? Chceš pomoct? Tak, nic se neboj. Hop. Já to pustím. Tam nic není. 23 otevře Anetka. Tady, hele, Ani. No já nemám, podívej. Otvíráš druhou stranu, miláčku. Na druhé straně, naproti tomu, dvojku už si otvírala. Tady. No, vidíš to. Počkej, Anetko, ať to ještě Petrušce nezlikviduješ, ještě zítřejší den bude otvírat. Nějaký slovíčko mi tam chybí, princezno. Co to je, viď?